Takže z taxiku končí nám naše cyklokempování, nebo jak to nazvat. Najezdili jsme, ohřáli jsme se, spálil jsem se. A to mám klasicky. Jdeme na letiště, no. Vidíme, co ještě něco nahrajeme určitě. Že? Já bych to nazvala jako cyklocestování. Jo, bylo to fajn. Teď jsme potkali jednu paní Češku, je tady od 99. roku. No. Ona nám dala kontakt, že když budeme chtít ubytko, že jí máme volat, psat, s čímkoliv poradit, že není problém. Že? Ano. Odchytla nás, když jsme nastupovali do Tága. Ptala se nás, jestli potřebujeme s něčím pomoct. Jasně. A my, co udělat pro to, abychom tady zůstali. Tady nikdo jiný není než cyklisti. Tady nikdo jiný není než kolaři. Nic tam ještě není. V 55, že tam bude informace. To za 4 minuty. Tohleto místo na ten dlouhý let, tady v tom malém letadle vyhodnocují jako nejlepší. Jo, je to nejlepší. Ladies and gentlemen, in this type of aircraft there are 10 emergency exits and objectives are located in the panel just above your head. Szanowni Państwo, wstępy samolotu jest 10 wyjść ewakuacyjnych, a kamizel ratunkowy są w panelu odpracowane. Vidíte ty mraky nad těma horama a tam není vůbec vidět na krok, tyjo. Rychle pryč, tyjo. To je zase nějaký přívalák. Takhle nám jde furt hledí. Nemluví. Nemá. No to drncalo, že? Zatoč se. Fešáku. Píp. Ahoj, zdravím vás všechny po dlouhé době. Poprvé jsem na silničce od našeho návratu z léta, což jste viděli pár videí, ještě něco samozřejmě bude vycházet. My jsme tam toho natočili dost, ale ono to bylo víceméně na jedno brdo, to bylo furt ježdění tam nahoru dolů, není důležitý. Dneska u nás krásných 14 stupňů, jasně na nějaké povinnosti, jsou 2 hodiny odpoledne, chci se urvat trošku na kolo a je to období, začíná být, že nevím co na sebe, jo. Takže jako pod tím mám kastelácký triko, tenký, ale vzal jsem si ho, protože má rolák, to vyhovuje na krk a od Asosu, jak vidíte, tak mám tady toto a to tady v tom modrým má neprofuk. Jo, teď je takový to období mezi kozy, kdy nevíš co a co. Doporučuju, ukážu ještě kalhoty. Perfektní kalhoty od Asosu, jak vždycky, jo, mám to všechno za svoje, jo, oni mě nedělají, jakože bych jim dělal reklamu, ale jsou to
teplejší kraťáky, které právě jsou do těchto období, kdy to dáš v kombinaci s návlekama nebo klidně i bez. Jo, to jako perfektně na ptáka, prostě všechno úplně super. Mám je strašně rád ty gatě, mám dvoje. Jo, jezdíme, protože tady v těch podmínkách horských, kdy je těch 10, 12, jo, a tady takovýhle stupně vozím tyto kalhoty. Jsou skvělý, protože už nejsou zas tak v nich vedro, jak třeba v čapákách. Kánošek připravený, vymydlený, udělal jsem mu řetěz a mám novinku, zatím testuju Garmina 1050. Jo, zatím jsem velice spokojený, je to velice rychlý, co se týká veškerých těch spárování a když chci udělat, jak se to řekne, no, tu kalibraci a takové ty věci. Takže zatím spokojenost, uvidíme, co dál. Nic, jdem jezdit, něco namotat. Dám to asi na Poláky, nic neplánuju. Má zase přijít nějaký 0,2 vody, nebo co, já nevím, je hrozný tady vody. Ten návrat z těch teplých krajin jsme měli si včou hodně složitý, že letadlo mělo sekeru, čekali jsme v Polsku strašně dlouho na kufry, přijeli jsme, já nevím, ty brďo, my jsme jeli kolem 4. ještě, 5. jsme byli na cestě, museli jsme zastavit, chvilku se vyspat, Iva doma sprchu, vyložit věci a tradá do školy, jako jo. Takže vlastně na ten čtvrtek, ze středy na čtvrtek vlastně jsme nezamořili oka. Já musel pálit do Brna, tak jsem se vyspal jenom 2 hodiny v 10, kolik, v 11 vlastně už jsem musel být v Brně. No strašný bomby. Tak je vždycky, no. Je to něco na něco, no, tak máš chvilku volno, tak pak se to nakupí a musíš makat. Držet, nekousat. Jsi zvědavý na toho Garmina, zatím první dojmy jsou dobrý. Jediný, co vidím na první pohled, i přes tmavý brýle, tak je ostrost, jak na mapách a to, což já teda ocením už. Takový ty přechody, slunko a to, tak vidím hovno. Ta rychlost, to už jsem zmiňoval, výdrž podle nich je 22 hodin, dobře, ubereme, dáme 18. Když zapojím všechny snímače, GPS, já nevím co všechno. Takže uvidíme, jestli to bude pravda. Podotýkám, že s podsvíceným displejem by to mělo být. Testovačka, no. V některých těch videích na Kanárech jsem zmiňoval, že přiletíme a že jdu na testy, tak to nedopadlo, jo. Protože jak jsem říkal, ta cesta byla šílená, strašně dlouhá. Vlastně my jsme byli 24 hodin bez zamoření oka, pak jsme pokračovali dál, což byl čtvrtek. A já jsem v pátek měl jít na ty testy, to by byl strašný nesmysl. To nevím, co bych tam předváděl, tyjo. Teď jsem měl telefonní hovor, Garmin všechno ukáže, takže je to super. Nevím, to asi víte, těch recenzí je hafo. Vlastně se mi líbí, že v něm může být i platební karta. Kolikrát jedeš bez hodinek nebo bez telefonu, což je super, kdyby se něco stalo. Má to svůj reproduktor už, takže všechno je slyšitelný. Pak vyzkouším hlasovou navigaci, která mluví i česky, to se někdy může hodit. Na bajka spíš teda na silničku nevím, protože já slyším jenom hukot větru. Musím říct, že perfektní je, jak jsem zmiňoval, kurňa bacha, jak jsem zmiňoval, že to má reproduktor, že to upozorňování od radaru na auta a i tady v takovém hukotu, co jedu proti větru, prostě perfektní. Můj oblíbený Javorník, zámek. Tady už je krásně vidět to naše jaro. Už to kvete, děcka. Se to nezastaví. Včera jsem byl v Praze. Říkám to proto, že jsem to nikdy nezažil. Ne, že bych to, že jsem byl v Praze, ale v Náchodě policajti, stop, co vezete? Já jsem zvyklý, že mě kontrolují, oni hledají lidi hlavně. Já říkám, mám to na autě. Jo, piano, jo. Můžeme to vidět, jsem mu to otevřel, on uviděl, kolik jich tam je. Říká, no nic, my vás musíme zrentgenovat. Říkám, no ty vole, cože musíte? Vystupte si, my budeme rentgenovat vaše vozidlo. Tyjo, najeli vedle toho s Mercedesem, no a bylo to, jak když tě skenujou na letišti. Dobrý den, krávo! Já to vím, že se to bije, to fitko s tím kolem, ale já už fakt potřebuju mít komplexnější rozsah, nejenom výkonnost na kole. To prostě, mě to nestačí. Já potřebuju
mi přibývají roky a potřebuji mít sílu. Když to vidím v tom zahraničí, jak tam borci i dámy 70+, jsou ve fitness a cvičí, doplňují si bílkoviny. To tady není ještě, no. A to podotýkám, fakt to není jako, že 1, 2. To je jako, dá se říct, třetina fitka. Jsou tady tyhle ty ročníky. Po tom ostrově mě tady ty stoupání zatím přijdou jako srandičky. To je jako pohodička. Ale ono to přejde jako. Tady máme mosteček, je to všechno kolem těch mostů dobitý, Jeseník je rozsekaný na cimpr-campr po těch povodních, ale nejenom tam, jo, nejenom po povodních. Dám to dneska přes Jeseník, je krásně, předpověď nevychází v tom dešti, co měl být, tak kurva, abych to nezakřikl. Funkce, počkej, já musím počkat, přijede to auto, oni tam jsou 2, vidím. Nebo co to je? Jedno, ještě jedno. Druhý, jo. Tahle funkce mě baví hodně, hele. Voneček. Dobrý, to uplatníme. To je ta názorná ukázka toho, o čem jsem mluvil, když člověk trénuje a pak si tady něco jede, nebo kdekoliv v kopcovitém prostředí, tak se z toho neposere. Je to dobrý. Musím vám říct ze zkušeností, praktických těch zkušeností, tak já na toho Cannondale nedám dopustit, na to Six Evo. To je rám k nezaplacení, to je, jak kdyby to bylo šitý na mě, ve větru to se mnou nemlátí, jede to jak pila, si každý říká, kdo chce, co chce, a ten Cannondale tam má evidentně vývoj, nebo já nevím, jak to dělají, ale je to skvělý prostě, skvělý. Tak jsem si ještě teď upgradeoval ty rodla, prostě to je pohodička jak svině. A hlavně ten posed jsem si dělal. Zastav, vole. Zastav, jo. Tam nechci autobus. Jaro je tady! Ještě napadl metr sněhu. Ty vole, to je taková vratka, vole, zákeřná. Už jsem jednou jel rovně, já už jsem to říkal jednou v nějakým videu. Stojím tady v Mikulovicích, nevím, jestli to ta kamera bere. Tady bývá splav krásný, já vám to zkusím vyfotit, abyste měli představu, jak to tady po té zimě vypadá. Samozřejmě se udělalo kus práce, ale no, prostě než to bude zase hezký, tak to bude trvat. No. A doufat, že nepřijde velká voda, protože údajně ne na všechno jsou peníze. Tam se nabízí otázka, na co teda ty prachy jsou. To všichni víme, že jo. Je tam ty tajtrlici nahoře, to jako, nevím, nezlobte se na mě, ale selský rozum jako musel odcestovat hodně daleko. Tyjo. To jsou místa, které samozřejmě byly zasaženy povodní, tak už je to uklizený, teď je tady holá zem. Takže vám je tak nějak zkusím trošku ukázat. Teď vlastně z Mikulovic do Jeseníku. Tady je to taky vidět, ty břehy, teď vyjíždíme do širokého Brodu. No, stačí trochu velké vody a je průser. Ale budeme věřit, všechno dobře dopadne. Tady vyjíždíme už, pojedeme do Písečné, studeného Zejfu, tady je to vidět jenom po druhé straně, ten bordel ještě je i na stromech. Silnice je opravená, svodidla taky. Což byla nutnost to tady udělat, protože tady lidi z Mikulovic se neměli jak dostat do Jeseníku. Tady po levé ruce to je vidět. Zkouším to, jestli to ta kamera veme, nevím to, no. Tady taky.
tady stával ten ponton, nebo co to bylo. Teď je tady ten mostek, ten stav vidíte, je všechno dodrbaný. Ukážu vám, sedu tam dolů. Tady právě bydlí ty naši známí kamarádi, kteří to odsrali totálně. Jejich rodiče přišli o barák. Tady v tom úseku, tady. Motám 60. kilometr. To tady zajedu ukázat aspoň na most. To udělám tady z té druhé strany. Vlastně vyfotím to, jak to vede ta kamera. Celý tady ten břeh, vlastně tady ta cesta, to dřív byla rovina. Tam, jak se ho vidět, ty vypustí do té kanalizace, tak do toho se to bude dosypávat. To je nějakých, já nevím, přes metr určitě. Jo, čili tady toto. No a tady na druhé straně ještě větší průser, jako. Jo, ale tam to všechno, to se dosypává ta cesta, tady to byla krásná asfaltka, že jo, nádherná. Takže já vám to hodím fotkama. Síla jednoho koně. Koničku, nelekej se, jsi hodnej, nazdar. No a tak to tady vypadá podél těch břehů nebo podél té řeky celkem. Na mnoha místech to takhle je. No. Tady to je k Ivančiné škole, to znáte. Tady se v podstatě zatím taky nic nemění. Když terén už je vyčištěný a tak, ale ty břehy vidíte, no, to je vidět všude. Tady ta cesta se má spravovat. Dětská ovál už mají, takže už tam něco můžou vytvářet, co se týká těláku. Ale je to všechno furt nouzovka, no. Se snažím to natočit. Ahoj. Tady hřiště Česká Ves. A je práce a práce, no. Hop, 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 hop. Tak jsou Jeseníku, naježdím 63. kilák, je to paráda. Fičíme dál. Smrdí 80 dneska. Příjemnou. Chodci mají přednost. Jo. No a tady jsme v Jesu. Já si dám malou, tak tady takhle vypadají ty cesty ještě, jo. To už jsem dělal několikrát, nic se na to nezměnilo. Za celou dobu s tím nikdo nic neudělal. Jako, když to máš projíždět tím autem víckrát za den, tak to je neskutečný oprus. Chodníky vidíte, a to se asi vlítne. A co je Dazis katastrofe, tak je tady ta křižovatka. No, to je samá díra tady, tyjo, je to prostě hrozný. A nevím, na co se čeká. To tady vezmu pozadní, počkej, to se nedá jen tak přejet. Tady pozadní kolem špitálu. Mám nastoupaných 600, ještě 185 mě čeká. Už jsem zaznamenal tu zvukovou, dal jsem si tam do navigace zpět na start a zaznamenal jsem jako hlasové navádění, což je jako dobrý. Věřím, že to bude dobrý v lese, na bajku nebo tak. A když to rozpálíš na té silnici, tak slyšíš hovno, jo, protože slyšíš akorát zvuk auta za sebou. Ale dneska fouká, no, ale tak dobrý, no. Za 200 metrů, počte doprava. Ach. Ano, počte doprava. Ještě musím vyzkoušet hlas holky, jo. Jestli třeba není vyzvoječená. Ale dobrý je, že to mluví po česky, po slovensky, po anglicky, po americky. Jo, chceš, vole. Byť, more. Chci se podívat, vole, jestli tam je hantec, vole. Tam není hantec, tak to hodím do řeky, vole. Za 70 metrů, počte doprava. Posledních 200 metrů. Tady toho kopce na pomezí. A to ťukání, to není srdce, ale auto za mnou. Ty vole. Tož, kluci a holky. Já jsem tady zalezl za boudu, protože tady jezdí auta, já jsem se trefil do špičky, oni jsou kolik je 4:45, no. To je jasný, to je šrumec teď.
Já už to tady zhrčím, mám to z kopce, pak tam nějaký vlnky. Jo, vychází mě to na nějakých kolik, tyjo. No, přes 80 kiláků, nastopaný k 800, takže to je dobrý. Průměrka nějakých kolem 28, nehnalo se to, dělo se mě to moc dobře, takže koho to takhle jako baví, tak jenom aby tady měl tady tu informaci. Kánoš perfekt, jo, a to je prostě, miluju ho. No a tady tahle věc nová, tady toto, tak jako jo. Vypadá to dobře, no. Je to rychlý, je to ostrý na tu navigaci. Ta hlasová navigace, jak jste to slyšeli, to jako jo, ono to takhle je perfektní, když to zkusíš, když takhle stojím a to. Ale jak valíš, jako těch 30, jo, a více, i ten hukot, tak říkáš, co jsi to říkal, Ferdo, jo? Jako slyšíš hovno, že jo? Je jasný, no. A je dobrý, tak to je jenom takový tam asi takový marketingový špek, bych řekl. Ale věřím tomu, že na bajka někde v lese to může být dobrý. Díky za like, za koment, hlavně za odběr. Budou vycházet ty videa nějak, já tam mám ještě nějaký z těch kanálů, co vám tak, abyste viděli, protože to je fakt jako zajímavý prostředí, baví nás to tam. Máme to tam jako ten přechod do toho tepla, to prostě ty krátky. No prostě cyklistika, no. Takže je škoda, aby jsme to ještě nevydali, to, co jsme tam ještě prožili. A plus už samozřejmě jezdíme doma v rámci možností. Já mám fakt hodně práce. Ivča ještě vlastně teďko mi dodělá školení, já nevím kdy. Někdy začátkem dubna zase letí do Španělska, jako v rámci školy. Oni to mají ten, já nevím, jak se to jmenuje, Erasmus nebo co, nějaký ty pobyty. Tak jako letějí do Barcelony, takže ona zase poletí, ale tentokrát teda už ne se mnou, já už nikam nejedu. Já musím fakt makat. A protože pak bude léto, prázdniny, blablabla, že však to znáte. Mějte se fanfárově. Díky a čau. Oblečení na tom od toho Asosu. Jenom ten tenkej dresík vlastně zateplený mírně s tím neprofukem, ideální záležitost. Že tady nahoře je teď 12 stupňů, zalezlo slunko a je to dobrý.